Venca, holený, tyjo. Tak počkej, počkej, Venca, ukaž to na kameru. Bílý ponožky. Olala. Počkej. Hej, DJ Vošvrda. Zubaluši. Kunda ožrala, vole. Čau, ta vyhrála, vole. A ty zmrdi slavej tu kůru. Jsi červenou. Čau. Venca už no drinking. No drinking. Venca, jdi se domů umejt. Já jsem byl dneska jednou. Ej, ukaž to, nečím na to bílé. Ty vole, Venco, ty. Venco za Michale, počkej, ty to půjčí, já počkej. Kománek roku 2001. Já nejdu do parku, když nemám to nejdu. Já nejdu do parku, když nemám. Já nejdu do parku, když nemám. Já nejdu do parku, když nemám. Ty, dělej ne. Pus mě. Tak táhni. Hahahaha. Hahahaha.